Jsme kousek od chorvatské hranice. Tady jsou hoky. OK, good luck. Takže jsme v Srbsku na hraničním přechodu do Chorvatska. Je tady momentálně několik tisíc lidí, kteří čekají marně na odvoz. A začíná být docela fakt jako na straně. Lidi omdlívají, máme tu nějaký lidi se zlomeninama. A před několika okamžiky dorazila zpráva, že autobusy, které je měly odvíz na druhou stranu, nejspíš nepřijedou. Do toho občas hrmí a hrozí, že přijde bouřka. Takže tohle bude ještě zajímavý. Uvidíme, jak to dopadne. Tam jsou vlastně Doktoři bez hranic, Červený kříž a oni si je tam přeberou a prostě odvezou, ale stalo se nám právě tu noc, kdy jako vlastně nejvíc pršelo, takže je odváželi v těch menších troubcích, to bylo strašně dlouho, pršelo tady, lidi seděli na zemi, prostě plachty nad hlavama, nakonec začali chodit úplně kolem plotem, tady to provalili, byly tady nějaký děti polámaný a bylo to hodně jako vyhrocený. No, ale
včera to bylo taky vyhrocený, ale my jsme to zvládali, než se nám do toho jako začaly plít stejný organizace. Ty nám v tom udělali úplný chaos, jinak my jako Češi jsme nejlepší a prostě nám to fakt šlape. No a taky se stalo právě tu noc, když pršelo, tak vlastně, že pak už je jako neodváželi a museli jít 17 km pěšky v tom dešti, to bylo taky jako, to byl hardcore, no, protože to prostě ty malí děti jako, jako nemocní starý lidi a tak podobně. Včera nám tu začala paní rodit. No, v 8 měsíci normálně nebyla ochotná se oddělit od muže, tak šla do toho davu a pak ji nesli v nosti. So stand back up and be a man. Hold yourself complete again and say the words, I am free. I am free. It's the sound of peace. Yeah, there is laughs, even when all you got's a box of frowns. Gave you as they held you to the ground. But over the hills, call out, shout, spill out, break heavy grounds. Angels dress, they dance around. You can hear it, you can feel it. The psalm says, I am free. I am free. It's the sound of peace. Yeah, I am free, I am free, it's the sound of peace. It's the sound of peace.